Myslím si, že každý z nás viděl minimálně jeden díl ze série Rychlá zběsile. Jednička byla skvělá, dvojka byla skvělá, trojka byla úžasná, čtyřku jsem měl ještě pořád rád, no a někde mezi pětkou a šestkou se začal stávat spíš akční film, než film o tuningu a zajímavých autech, což znamená, že jsem absolutně ztratil zájem o tuhle sérii. Ale vyšla hra, která se jmenuje Fast and Furious Crossroads a nemá dobrý hodnocení. Nemá absolutně dobrý hodnocení. To, že ta hra je na Steamu od 7. srpna 2020 a má spíše záporné hodnocení, je jedna věc. To, že stojí 49 euro standardní edice a 79 euro deluxe edice. Tam je i Season Pass. Ty si musíš kupovat Season Pass na hru, která má 43 záporných hodnocení. To snad není možný. Ale víte jak, nemůžeme věřit prostě jenom hodnocení. My si tu hru koupíme, my si ji stáhneme a jdeme ji vyzkoušet. Jdeme na to. Protože ta hra má 42 giga? Co? Ne! To jsem chtěl natočit to video teď. One eternity later. Ta načítací obrazovka vypadá jako ze hry, která je tak 10 let stará, ale to pořád nic neznamená. Nehrajeme hru kvůli načítací obrazovce. Tak jo, jsme ve hře. A ta grafika není úplně nejhezčí. Z jakého důvodu mi to ukazuje, jak se mění pohled. Proč mi to ukazuje na kontroleru, když nemám zapojený kontroler? What the fuck? Okay, nevím, proč je to auto takhle blízko. Tohle je prosím pěkně nejlepší možná kvalita, kterou jsem mohl nastavit. Proč auto je tak blízko? Z jakého důvodu je to auto blízko a proč v nastavení není nastavení kamery? Já nevím, jestli něco misuju, ale musel jsem vypnout soundtrack, ok? Musel jsem vypnout soundtrack, protože by mi to stáli za copyright. Ale jakoby věřím, že soundtrack to bude mít dobrý, protože všechny reklamy zmysle mají dobrý soundtrack. To je prostě, to je jasný. OK. Je to hodně arkádový ovládání. OK, vedle nás je Letty. My jsme teď Vin. A teď prostě jedeme najít nějakého informátora. OK. Nitro, jasný, to je Bčka. Hej, proč? Fajn, tahle hra z jakýho důvodu mi ukazuje, že mám kontroler, i když není napojený. Tak jdeme zapojit kontroler. One hour later. Tak jo, tímhle měla být... Jo, je tím, že jenom takhle tu kameru, já nemůžu změnit. Celkem dobrý, Nitro je Bčka. Wow, já to Nitro ani nevidím. Proč je ta kamera tak strašně blízko? OK, tohle to není dobrý, je jich trpak hodně. Počkat, co? Já můžu dát right button a celý to auto se posune doprava? Co to je za sci-fi ježdění v autech? What the fuck? OK. Dobrý, sundal jsem dalšího. Vážně se ptají na to, jestli to je street legal. Podívej se, co dělá moje auto. Já zmáčknu, podívejte se, dám left mouse button a nenu se auto posune doleva. Tohle co taky není street legal. Teď my jsme nikdy neměli street legal auta lety. Nikdy. Jako co uděláme tamhle s tím, když to po nás tří plamenometem. Harpunu. Počkat, a harpuna je legální, jo, teď přepnu auto. Harpunu, jak dám harpunu? Co dělám teď? OK, další motor. Vůbec nic nevidím, je to strašně rozmazaný. Ta kvalita není úplně dobrá. Pojď, teď mu vyrvu nádrž a čus, a skončil. Nice, dobrý, teď můžeme jet. Takže Letty má harpunu. Tohle to bude asi reference na nějaký novější díly, který jsem neviděl. OK, sundáme i jeho harpunou. OK, přepil postavu. Co mám? Co mám lepšího? Jo, jasně, kápu, to je street legal. Jasně, dome. V pohodě. To ovládání je zajímavý. Dobrý, myslím si, že jsem mu zničil jednu stranu.
starting to think this guy has the entire city of Athens. Ne, nezničil? Musíme mu zničit ty pásy. Jak poznám, jako jsou zničený? Počkej, mám nápad. Jak to, že ten tank jede tak rychle, když máš pásy? To není reálný. Aby ten tank měl takhle silný pásy. Let je down, ok, já to respektuju. Ale já musím sundat ten tank. Hej, co to je? Proč to varání je takhle hloupý? Proč ta hra stojí 50 euro? Ok, vypadá to, že jsem zničil ten tank. Ok, to byla pěkná animace. Týpek to přežil, jestli zničil jsem jenom pásy, v pořádku. A já jsem ho srazil, ok. Vylezu teď ven, nebude to tak GTAčko, nebo... Ne, tak rychle. Jako ta grafika není špatná v těch animacích. Tady to vypadá pěkně, ty postavy, je tam autentický dubbing a všechno to beru. To je v pohodě. My father used to tell me about them. I'm listening. They're called the Tadical. They're legends. Nepřeskočitelný cutscény, chápu, musíme si užít ten příběh. And this guy is one of them? You will all be dust long before the sun sets on the Tadical. Yeah, yeah. You and your children will beg for mercy as you perish in the cleansing flames of... OK, chápu, zvrat. Thanks, babe. It was my turn anyway. Jako ta scéna je pěkná, na to se nedá říct asi nic. Let me know what you find when you get there. Tak jo, máme tady další část. Teď jedem v F-150, EcoBoost samozřejmě. No to je F-350, to je možná větší. Ok, to byla hodně tichá scéna. Wow. Čili já neřídím? Jo, řídím, ono se jenom blbě ovládá, chápu. Co je ten velký nápis vzadu? Barcelona? Počkat, proč je ten obrovský nápis? Okay, we've got time for one more job before we finish for the day. Okay, F-150 v Barceloně moc nejezdí. Ale možná se pletu. Počkat, to bylo jenom, to byl intro nápis, to tam není jako reálný. Okay, chápu. Okay, we can get there first. It's not too far away. Co dělá tady to auto? WTF? Wow, okay, dobře. Můžeme to offroadem? Jo, asi můžem. To není žádný lepší terén, než chápu, jasně. Takhle, musím říct, že mě jako zatím na té hře nejvíc štve asi ta kamera, která je hrozně blízko. V nastavení jsem nenašel, jak se dá vyměnit. Je tady nějakým způsobem otevřený svět? Jo. Ale ne tolik ničitelných věcí, chápu, ty trubky už byly moc. Ta fyzika je hodně arkádová, jakože tak zvláštně arkádová, možná mi to až trochu vadí, ale spíš jako mě překvapuje ta grafika. Ne, to se nedá zničit? Vážně. Ok, takže co máme za práci? Dostali jsme Speedy Recovery Achievement. Damn it. Aha, tak ne, tak jdeme někomu pomáhat. Sorry, Cam. You know we don't work on hybrids. Maybe you don't. And we're back to this again? Aha, to je možná naše práce. Jsou asi automechaničky. This isn't work. You're talking about replacing batteries and a child's toy. Toy, huh?
Do you remember when they did the recall after all those cars in New York went crazy? You know how much money we could have made off that? In other words, profit from a terrorist plot? People still need their cars fixed, V. Let me at least take a look. Cam... Oni se teď vážně pohádali, protože nechce opravovat tahle... Vienna nechce opravovat Priuse. Cam se kvůli tomu na ní naštvala. Co to je za příběhovou linii? Co se tady děje? We're not equipped to fix these things. Let me pop the hood and show you the beauty of these things. Okay, odvezli to k nějakému jinému týpkovi. Zatím, hey. Zatím tady nevidím nic zásadního, co bys tady dělo v té příběhové linii. Thank you. I appreciate it. Okay, byl tady záběr, jak jsme prostě odvezli ten Prius do toho shopu. Pokračujeme jízdou F-150. I think we're being followed. Okay, někdo nás asi sleduje. Někdo nás prý sleduje, že by to byla tamhle ta. OK. Ne, 100% nás nesleduje. Kde je ten týpek, co nás sleduje? Right again. We can lose it in the side streets. Why would we be being followed? What's going on? Jop, sleduje nás. Hrozně nenápadně, ale hrozně nenápadně, když my jedeme jako prasata, tak on jde jako prase za náma. What the fuck? Turn up ahead. Where? Left. Pojde rovně. But we live over to the right. That black SUV has been circling the garage all day. We're going to lead them back to your place if we don't try to lose them. It's just a black SUV. What is going on? Co když couvnu a pojedu sem? No sense right now. I promise I'll explain everything, but please, for now, just keep driving. Ha, co uděláš teď? Co uděláš teď? Lol, on tam zůstal stát? On tam zůstal stát a jede jinam? What the fuck? Proč mám otočit? Počkat, co, teď já jsem mu ujel! Já jsem mu ujel! Ta mise je naskriptovaná, takže já mu nemůžu ujet. Já jsem literárně se otočil a to auto jelo úplně jinam. A on byl tak paranoidní, že jsme museli ukončit tuhle misi. Co to je za bullshit? Co když pojedu do kolečka? Ha, co uděláš teď? Proč je šílený? Co ti je? Jo, takže teď já mám pronásledovat to SUVčko. Hej, typku, ty seš fakt divně paranoidní. A teď já je ztratím. Staruj, já je ztratím. Jo, ruční brzda. Ale ruční brzda, sleduj. Normálně se otočím a jedu zpátky. Ne, neší. Teď jsou všichni, teď jsou všechny literárně ztratí. Co se tady v té hře děje? Proč ti to dá jako cíl? Oni prostě nejsou ani naprogramovaní, aby tě následovali. Oni jsou naprogramovaní, aby jeli po té cestě. Takže ty, když zmizíš z té cesty, nebo se otočíš, aby si je ztratil. Potom, co na tebe ten týpek řve, že je musíme ztratit, tak vlastně on chytí paranoju, protože je nevidí. Zajímavý. Je to zajímavý. Koukal jsem, že tady je i multiplayer. Doufám, že na něj nebudu potřebovat nějaký Game Pass, který si budu muset zaplatit na každý měsíc. Každopádně, to bychom možná mohli vyzkoušet třeba příště. Třeba nás to překvapí o něco víc. Dejte mi vědět vy, mám vyzkoušet multiplayer, nebo zkoušeli jste tuhle hru, bavila vás, nebavila vás? Můžete se vyjádřit dole v komentářích, dejte like, pokud vás tohle video bavilo a uvidíme se zase příště u něčeho dalšího. Mějte se krásně. Čau.